sestavení pro použití jako vedená ruční okružní pila. Pro upevnění vodící lišty budete potřebovat 2 plastové držáky svorek, 2 kovové svorky a vhodnou štěrbinovou vložku. Použijte vložku se širokou štěrbinou. V případě pochybností dbejte piktogramu. Vložte štěrbinovou vložku. Tato štěrbinová vložka zajišťuje to, že půjde zavřít ochranný kryt nástroje. Držáky svorek zastrčte do určených otvorů na podélných stranách stolu. Umístěte obrobek na stůl. Nyní položte vodící lištu a přibližně ji vyrovnejte s hranou řezu. Nyní lištu upevněte pomocí kovových svorek. Svorku za tímto účelem zasuňte do drážky na spodní straně vodící lišty. Pomocí šroubu můžete nastavit polohu na tloušťku obrobku a vodící lištu upevnit. Stejným způsobem postupujte na druhé straně stolu. Nyní je vodící lišta přesně zarovnaná s výslednou hranou řezu. Nástrojovou desku nasuňte na vodící lištu. Pozor! Pilový kotouč ruční okružní pily může vyčnívat z obrobku maximálně 4 mm, v opačném případě by se zařezával do desky stolu. Gumová chlopeň je nepatrně širší, aby mohla být později optimálně nastavena na vaši pilu. Před prvním použitím ji úmyslně zkraťte po celé její délce. Vedená ruční okružní pila je nyní připravena k používání. Podívejte se, jak stůl Mastercard 2500 použít jako stolní kotoučovou pilu. Für den Einsatz des Mastercard 2500 als Tischkreissäge mit Handkreissäge mit integriertem Spaltkeil und als Tischkreissäge mit spaltkeilloser Handkreissäge, Stichsägetisch, Frästisch oder Kapp- und Gärungssägetisch finden Sie ebenfalls Anleitungen. Weitere Informationen finden Sie in der Bedienungsanleitung oder im Anwendungsvideo. Beachten Sie die Sicherheitshinweise Ihres Maschinenherstellers. Unter www.wolfkraft.com erreichen Sie unseren technischen Support und Ersatzteilservice.